Hoši je máme za sebou a vlácky se všichni občerství. Všichni si také prostě tanečky se prostě další soutěží, tím tancem je Krtěná. Krtěná, jak velmi dobře víte, je popisována jako pár výpočetní tanec, skládání se z přestěhu, pomalé části se závěrečným výzvěřem. Pozvolání úradí se rychlá část opakuje. Přestěh této kategorii může být podán hladce, nebo také se může přidat jeho tanečnice, jeho partnerka. Takže pokud to připravení jakože jsou, takže začínáme z toho začátku. Berger Žíval už je připraven, zůstou tanečnici, zůstou Kestaříkovou Stílová. Poprová Hezko Hezikalová, Mutka Olina.
Kamerová Fojmína.
Kamarád pochází z Lužic, ale jeho tanečník zde je zpěváka Urová Vlaďota.
Kamešice pochází taktéž z kanadské roleky. Kenčka Jipičová.
byli svědkem a máme tady posledního soutěžícího kategorii Vrtěna. Lukáš S., 19-letý chlap z Podivína a jeho partnerka je také z Podivína, Dana Krováčková. Tak vám jenom připomenu, doufám, že jste si vysvětlili ty lístky pro anketu diváka a začali ve třídě vyhledávat tedy toho favorita. Tak já vám přeju šťastnou ruku a za chvíli budeme pokračovat.